Já na tomhle materiálu nechápu jedinou věc, a to jak je možné, že z rozpočtu bylo čerpáno nějakých 12,6%. My máme rozpočet ve výši více jak 400 milionů korun a přitom do příštího roku převádíme 382 milionů 444 tisíc. Takže bych chtěla nějakým způsobem obecně vysvětlit, jak je teda možný, že došlo k tomu, že bylo čerpáno jenom těch 12%, což je podle mě málo. Já chápu 50, já chápu třeba 70, možná těch 30 vzhledem k covidu, ale těch 12 mi připadá naprosto neuvěřitelný. A v souvislosti s tím, že skutečně rada odmítá informovat o své činnosti, mi to připadá, kdyby nikdo nic nedělal, protože jsem představit, že těch 12% spolkly částky určené na údržbu zeleně a jiné věci, které se prostě každý rok dělají. Proč nebyla vyčerpána částka 2,269 tisíc korun v položce údržba komunikací? Já mám tu zkušenost, že komunikace na Jižním městě nejsou v dobrém stavu, ať ty silniční nebo chodníky. Nemluvím třeba o parkovištích, které tam nevím úplně, jestli tam přesně patří. Tak jak je možné, že tady opravy nebyly provedeny, když na ně byly peníze? A ty opravy jako jsou. O položce doprava v klidu už tady bylo hovořeno, tak mě zajímalo, proč tam nebyla vypracována ta projektová dokumentace parkovacím domu Brandlova a je potřeba tuto částku opět o další rok převádět a posunovat tu realizaci parkovacího domu. Co mě zaujalo ještě víc, to jsou příspěvky na provoz mateřských a základních škol. Chtěla bych se zeptat, jestli už byly vyplaceny příspěvky za měsíc duben pro mateřské a základní školy. Jestli už je to zahrnuto do tohoto převodu, ta částka, že to vyplácet bude, nebo jestli už je to tu částku poníženo. A jak je jako možné, že zbylo tolik peněz, jako opravdu a reálně třeba 500 000 mateřských škol a 6 milionů. A co teda ty školky a školy neprovozovaly, když byly zavřené, nebo jak jako, jestli to je za ty energie, nebo za se v podstatě ušetřily tyhle ty peníze. A jestli na tom, že teda zbyly ty peníze, nemá nějaký věc a covidová dotace, z které vím, že se převáděly určité částky, které kompenzovaly pak těm školkám ty ztráty, co se týče třeba pronájmu a tak dále. Položce kapitálových výdajů OŠK, technické zhodnocení mateřských a základních škol se převádí částka 106 tisíc korun na rekonstrukci vzduchotechniky. A nám bylo argumentováno, že provoz školky, mateřské školky Hromcova nemůže být prodloužen o týden proto, jako ostatní školky v rámci té covidové situace, že má být provedena ta rekonstrukce. A teď se tedy dozvídám, že rekonstrukce provedena není. Tak jak k tomu opět došlo, když už to bylo naplánované? No, co si mám představit pod sdělením rozšíření vánočního programu v položce společenské a kulturní akce, na které převádíme peníze? Chtěla bych vědět, jestli v rámci rekonstrukce KC Zahrada bude v rámci těch ostatních videí v oblasti kultury také ta rekonstrukce zahrnovat nějaká opatření souvisí s adaptací na klimatickou změnu, jako bylo třeba například využití deštivé vody, když už se rekonstruuje střecha, protože v rámci kulturního centra funguje komunitní zahrada a ta by určitě uvítala. Fakticky tam chápu jako trošku chybu. Když v položce ostatní videa v oblasti sportu je napsáno, že v roce 2020 nebyly realizovány z rozpočtu akce jako třeba instalace mobilního kluziště. Já mám pocit, že mobilní kluziště je právě instalováno, že v loni bylo také instalováno, v lednu určitě fungovalo. Takže se to platilo z jiných finančních prostředků, nebo je tam prostě jenom technická chyba, předpokládá se, že kluziště nebude? Poslední to je ta položka regenerace veřejného prostranství, kdy v lokalitě číslo 2 Brechtova Matušková Dubnova tzv. Blanky je ta studie od roku 2018 a bylo plánováno nějaké setkání s občany, neproběhlo ani v roce 2019, a neproběhlo v roce 2020. Takže ty peníze každý rok přesouváme na další rok s tím, že se neděje nic. Pán Lepš se chlubil nedávno na Facebooku, že uspořádal celkem 4 participativní setkání s občany podle toho, jaké lokality mu přišly nejvíc prioritní. A proč teda Blankyt není prioritní? Proč se teda opět převádí prostředky? Totéž lokalita Brandlova Chalupkova, kde mělo být setkání s občany na téma zbytku toho hřiště vedle Rákosníškova hřiště. A zase se neudělo nic. Co mě teda ale úplně nejvíc zarazilo, je, že jsme peníze na participativní rozpočet, konkrétně zastřešení dětských pískovišť, převáděli z rozpočtové rezervy. Asi jsem jistá, že na to byla nějaká speciální položka v rozpočtu a najednou ty peníze se berou z rezervy. A nemluví o tom, že tam napsáno, že už se převádí peníze z roku 2018. Já se omlouvám čas. Já domluvím větu, děkuju. Že už se převádí peníze za nerealizované projekty z roku 2018, 2019 a v roce 2020 zase nejsou realizovány a zase se převádí. Tak proč? Proč se převádí 382 milionů 440 tisíc, tak jenom ten upravený rozpočet, to znamená ta poslední informace, která je za ten rok 20,
protože ten rozpočet je schválen, pak se vyvíjí, pak jsou dotace, pak jsou různé další finanční příjmy, jsou to dary a tak dále, tak to narůstá. To znamená, to, co si schválíme v lednu kalendářního roku, není informací stejnou ke konci toho kalendářního roku. Tak dneska máme vlastně výdaje plánované 1 miliarda 458 tisíc 494 tisíc. To znamená, že zhruba 1,5 miliardy máme plánované výdaje a my z toho převádíme těch 382 milionů. Takže to je skutečný stav toho rozpočtu a to je to FRR, které potom převádíme, protože jsme nebyli schopni ho v tomto roce vyčerpat, ale převádíme ho, odhadujeme, že ho vyčerpáme v tom roce příští. To je k těm 12%, které tady zazněly, že to je ta částka, kterou vlastně jsme vyčerpali. Z toho je 220 vlastně rezervovaných na tu Sandru, takže když to odečtu, tak je to nějakých 162 na ostatní projekty. Ta Sandra, ty peníze visí, jsou vázané, my nemůžeme disponovat na nějaký jiný projekt, prostě tak to je. Takže nám to potom už zbývá jenom 162 z těch téměř 1,5 miliardy. Byly tady dotazy k těm převodu 10 milionů opravy KC zahrada objektů. Bohužel tam není finalizovaná projektová dokumentace, ale už je opravdu ve finální fázi, byla tam kontrola, přišlo se nějaké chyby. Pokud jde o nějakou retenční nádrž, tak ta v současném projektu není, ale uvažujeme o ní. Všem samozřejmě se tím zvednou i náklady. A pokud jde o to kluziště, tam asi tam není napsáno úplně přesně, ale jde v podstatě o to, že ono se to takhle na tom přelomu roku vyúčtovává a složitě a vzhledem k té situaci epidemiologické, vlastně jsme nevěděli úplně přesně, kdy to kluziště bude, takže tam je to asi, není to úplně přesně napsáno, ale vlastně se to bude vyúčtovávat, tuším, až v roce 2021. Tak já bych pokračoval v tom, co jsem říkal, kde mě nezbývá, než říct opět to, jak skvěle pracuje jeho městská majetková v několika sekcích. To je hlavně v těch sekcích, co se týká oprav bytů. Jak bytů zvláštního určení, tím mám na mysli DPSky, tak i bytů ke standardnímu pronajímání. Nedávno jsme slyšeli postesk jednoho z největších dříčů, zrovna si, když se probudil pana Jdravy, o tom, jak je 30 nebo přes 30 bytů volných v budovách domů s pečovatelskou službou. Vím, že existuje jakási rámcová smlouva mezi městskou částí a jeho městskou majetkovou a pak si nezbývá, než se ptávat, proč se tyto prostředky opět dávají do rezerv a proč jeho městská majetková neplní svou funkci. To je nejspíš otázka na předsedu představenstva a zároveň pana radního pro správu majetek, nebo prvního zástupce starosty, abych mu neubližoval, kde to visí, proč nejsou další byty pro nájemníky standardní, neseniorní pronajímány, kde to visí. Pak bych měl další otázku na paní, jestli je to možné, na paní tajemnici, proč položka výpočetní technika ve výši cca 3,5 milionu se převádí, proč nebyla schopná nebo její odbory vypsat výběrové řízení a nakoupit nové zařízení pro radnici. Ty byty, měli jsme tento rok nějaký administrativní problém se zhotovitelem, se soutěží na opravu bytů. Zaseklo se nám to, přiznávám, nejsem na to pyšný, nicméně v druhé polovině roku se to podařilo částečně dohnat. V tuto chvíli rekonstrukce bytů probíhají, máme rozplánovaných několik vln, v tuto chvíli probíhá jedna, to jsme tady řešili vlastně během dne vlastně s paní kolegyní Šafránkou vlastně DPS, že tam byly nějaké jako problémy, takže ty byty opravdu letos se některé neopravili, ale doženeme to hned z kraje příštího roku, proto si i ty peníze převádíme, aby jsme mohli na to i hned navázat. My jsme v březnu, nebo od března jsme v covidové situaci,
nakupovali jsme roušky, řešili jsme dezinfekci a samozřejmě taky chod úřadu. A ten chod úřadu primárně znamenal zajistit našim zaměstnancům, úředníkům a zastupitelům případně nebo členům rady vzdálené přístupy, prostě bylo s tím spousta práce, rozchodit tým si, začali jsme Skypem, postupně jsme se vyvíjeli a opravdu nám to dalo, jakoby zabralo nám to velkou agendu, takže my jsme primárně řešili provoz a ty věci jako investiční a řeknu nějaké výměny zařízení, tak jsme se prostě dohodli, že to necháme na příští rok. Takže my ty peníze máme, my je alokujeme, jenom je převádíme a budeme to řešit v příštím roce. Nezbývá než konstatovat ještě, že máte ten covid, abyste se měli na co vymlouvat svou neschopnost. Pracovní, děkuji. Nevím, jestli ještě pamatujete, že jihoměstská sociální hospodařila a získala tolik dotací, že si mohla dovolit ne vybrat 6 milionů z té dotace, kterou poskytuje městská část každý rok. Tato částka 6 milionů nevybraná byla převedena na opravy bytů a opravy dalších zařízení pro jihoměstskou sociální, kde chyběly finance. Těch bytů, nikdy jsem neříkal, pane Štylere, že je 30 bytů v DPSK neopravených. Ale bylo jich tam neopravených hodně, teď se v poslední době opravilo celkem 10 bytů v DPSK a v Petírkově a další budou na začátku příštího, prvním kvartálu příštího roku. Tak já jsem si všimla, že se tady v průběhu zastupitelstva COVID poměrně zpochybňuje, tak ono, jestli je nebo není, to je věc jedna, ale to, že ty školy byly zavřené, na tom se asi všichni shodneme. A ty finance, které se převádí, jsou z velké části právě způsobené uzavřením škol, tak jak je uvedeno v tom komentáři, respektive v té důvodové zprávě. Nebylo možné zrealizovat logopedii, plavání samozřejmě také nebylo možné realizovat, vzdělávání zaměstnanců, na které městská část také přispívá, se nezrealizovalo. Především se však jednalo o provozní příspěvek, který, protože nebyly ty školy otevřeny, nemohl být vyplacen. Když jsme si to potom kalkulovali, tak jsme zjistili, že vlastně se příliš peněz uzavřením škol vlastně neušetřilo, takže část těch peněz byla vyplacena z covidové dotace, valná většina těch peněz byla převedena z covidové dotace, a ty finance, které jsme tou covidovou dotací a tím uzavřením škol, pardon, že to tak musím říct, prostě ušetřili, se budou převádět. Absolutní většina těch financí, které se převádějí, je důvodem prostě to, že ty školy byly uzavřeny a ten provoz tam neprobíhal, respektive to, na co městská část přispívá, neprobíhalo. Ten provozní příspěvek, ten vyplacen nebyl, protože školy byly zavřeny, tak předpokládám, že to takhle je srozumitelné. Já začnu upřídlenou frází, že už jsem se nechtěl hlásit, ale vyprovokoval mě k přihlášení pan Dohnal, není tady, celkem mě to nepřekvapuje, který prohlásil, že seminář o rozpočtu je naprosto na nic, že vlastně se tam nic neudělalo, že to je zbytečné mrhání časem, penězi a podobně. No, jestli se takhle přistupuje k tomu jednání o rozpočtu, tak je to velice smutné. A možná ještě smutnější je to, jak přistupuje on sám jako gesční radní za finance, jak přistupuje k přípravě toho rozpočtu. My jsme asi čtyřikrát odložili finanční výbor, kde se rozpočet měl projednávat. Naposledy se zrušilo jednání 9. prosince, takže zřejmě dopadneme jako v poslanecké sněmovně a o rozpočtu budeme jednat někdy o Vánocích. Samozřejmě, že ten rozpočet se hroutí a proto se tak dlouho připravuje. A chápu, že tahle ta rada nechce, aby se o rozpočtu nějakým způsobem mluvilo, aby se v něm šťouralo. A že tak jako všechno si chce v kuchyňce uhrát a odhlasovat tu hrůzu, co nás tady na Praze 11 čeká. Všechny peníze jdou na Sandru, a potom nezbývá samozřejmě na nic jiného a pokud tady něco bylo v rozpočtu na ten minulý rok, tak se to nevyužívá. Já tomu opravdu nerozumím. Ten diletantismus tady z toho materiálu, který jsme dostali, opravdu kouká. A co se týče ještě toho semináře, já si myslím, že právě mnoho koaličních zastupitelů by ten seminář o rozpočtu potřebovalo,
protože tady vidíme, jak bezostyšně hlasují pro nějaké zadlužení městské části, které tady nepamatujeme. Městská část až do roku, až po, do příchodu pirátského starosty dohnala, neměla jedinou korunu dluhu a najednou máme tady 300 milionů. 300 milionů, které jsou asi na 70% rozpočtu městské části. Je to něco, jako kdyby státní dluh byl 70% HPP, což už je úplně mimo dluhovou brzdu, takže my jsme se tady na městské části dostali do té dluhové pasti. Tady ty pohádky o tom, jak to budeme splácet, jsou pěkné, ale v té době, kdy to budeme splácet, tak tady na městské části ve vedení ani pan Prokop, ani pan Dohnal už nebudou, takže krásně se jim samozřejmě zadlužuje ten rozpočet, vůbec jim to nevadí a nevadí to, a to je velice smutné, ani koaličním zastupitelům, nebudu jmenovat ty jednotlivé strany, samozřejmě pan Prokop se tomu směje, mu je to úplně jedno, tyhle ty političtí šíbři jako si dovedou zorganizovat, aby prostě ty koaliční zastupitelé pro to hlasovali, používají se na jejich motivaci, abych to nenazval hruběji, na jejich motivaci se používají poradenské smlouvy, placené funkce a podobně, toho jsme tady všeho svědky a musím říct, že po politické linii, po té atmosféře politické, která tady v posledních měsících na Praze 11 nastala, tak se skutečně dostala ještě ke dnu a musím říct, že v mnohých oblastech je mnohem horší než garnitura Mlejnského, protože o panu Mlejnském celkem všichni věděli, co je zač. Nějakým způsobem se nepřetvařoval, jednal tak, jak jednal. Podotýkám, že samozřejmě jsme ho kritizovali a myslím si, že tam, kde teďka vystupuje, že to je jeho správné místo, ale tahle ta politická garnitura slibovala něco jiného, slibovala transparentnost, slibovala demokratické principy, slibovala efektivní hospodaření, viz ten článek pana Dohnala v Pirátských listech a bohužel to, co tady předvádí, je na úplně jiné linii. Takže jako bohužel jeho městské Palermo nadále přetrvává, je to úplně mimo vší kritiku a jak se bavím s kolegy z jiných městských částí, tak skutečně kroutí očima, co se tady všechno děje. Takovou ukázkou demokracie je přístup právě v angažování opozice do různých pracovních skupin a komisí, kdy prostě nejsme nominovaní a pan Dohnal jako Pirát se ohání tou demokracií. Čas. Děkuji. Pane senátore, vy zase lžete. Městská část Praha 11 v roce 2018 získala půjčku 100 milionů korun na dostavbu křídla základní školy Chodov. Prosím o vaši opravu a omluvu. Nedočkáme se, nevadí, chápu situaci, ono přiznat pravdu je velmi těžké a já si myslím, že je dobře, že o tom budete přemýšlet, protože možná příště si uvědomíte, než něco vyřknete, tak si to prosím ověřte. To je rozdíl mezi výrokem, faktem, případně fabulí nebo konspirační teorií. Ono vám to trošku splývá dohromady, ale chápu to, někdy opravdu je potřeba se nad tím zamyslet. Takže to je fakt, v roce 2018 již městská část Praha 11 měla půjčku 100 milionů korun na dostavbu křídla ZŠU Chodov. Dneska dlužíme necelých 40, když tak mě paní Řápková opraví, my jsme poslali tu jednu splátku letos, to znamená, je tam něco kolem 30, ten dluh. Poprosím, jestli paní Řápková, děkuju, kýve, že ano, už dlužíme jenom 30. Představte si, že za dva roky jsme umořili 70 milionů. Pane senátore, 70 milionů jsme splatili. Máte z toho radost? Já ano. Říkal jsem, že městská část je zadlužena 273 miliony. A jestli nějaká půjčka byla v roce 2019 nebo 2018, pane Dohnale, fakt je ten, že jste zadlužil městskou část na 70% rozpočtu. To vám to už není technická. Děkuju. Návrhový výbor, prosím, máme nějaké... Ano, návrhový výbor obdržel jeden pozměňovací návrh, ten je od pana Ladislava Kose, senátora, a týká se přílohy,
To znamená, že v příloze je návrh na zrušení položky z převodu FRR v kapitole 61, kapitálové výdaje Nová radnice, a to sice ve výši 1 milion 34 tisíc, a převádět by se to mělo do kapitoly 64. Hlasování číslo 65 neschváleno, 3-11, proti 12, drželo se 9, nehlasovalo 5. Budeme nyní hlasovat o návrhu tak, jak je předložen radou, to znamená v nezměněném znění. Hlasování číslo 66 schváleno, pro 28, proti 0, drželo se 8, nehlasoval 1. Tímto byl teda bod FRR ukončen.